Osoblažská úzkokolejka dnes slavnostně zahájila 15. sezónu. Historický parní vlak tradičně vyjel ze zastávky Třemešná ve Slezsku a zastavil ve 20 kilometrů vzdálené Osoblaze. Poprvé projel tuhle trasu před 120 lety. Kolik spálíte za tu cestu do Osoblahy? Do Osoblahy a zpátky asi 1 tunu uhlí. Roztopit historickou lokomotivu na provozní tlak trvá i 5 hodin. Dráha sta oblouku, tak se říká osoblažské úzkokolejce. Po své cestě vlak zdolá přesně 102 zatáčky. 76 cm, to je vzdálenost mezi kolejemi. Osoblažská trať je jednou ze 3 takových v republice. Minulý rok jsme přivítali na Osoblažce přes 6 tisíc návštěvníků. Pro Bruntálsko je tato atrakce výrazným turistickým oživením. Návštěvníků každý rok přibývá. Ani tak si na sebe ale vlak nevydělá. Kraj na něj přispívá milionem korun. Letní sezónu zahajuje úzkokolejný vlak 1. června. Natálie Flajžíková, Česká televize.